Takže čau to lidi, vítejte u dalšího videa a dneska je to video, jak přežít pád z mrakodrapu. Dneska je tady s náma David. Čusté. Nechce se ukázat. Říkal jsi něco. A na to, aby jsme to udělali, potřebujeme mrakodrap. Omlouváme se, že je to tak blbě vidět, protože tam zrovna svítí blbě slunce. A potřebujete ještě super jump. Což je na to nejvíc potřebný. Zase nedělej rychle. Ty vole! Teďko? Tak, jsme natáčeli video a zabil se. No. A jednoduchá věc, skočíte prostě a čekáte. Čekáte, než dopadne. Nesmíte mít padák. Musíte mít super jump. A přežijete! Takže já doufám, že se vám video líbilo s Davidem. Doufáme. A v příštím díle se zase uvidíme. Čau.